Petra Řehořková, sexy žena a dáma každým coulem, která se může pyšnit nejen ladnými křivkami a krásným úsměvem. Je taky prozatím nejstarší modelkou, která kdy ozdobila titulní stranu české edice magazínu Playboy v jeho nové éře. Jsem byla docela ráda za ten nápad, že bychom mohli i podpořit ženy, které už mají děti, kterým už je více let a třeba si myslí, že už patří do starého železa a třeba jsem chtěla jako je pohladit po duši a říct holky, třeba to tak ještě vůbec není. Když ta nabídka přišla, zvažovala jste ji dlouho, nebo jak vlastně vůbec vznikl ten nápad, že se objevíte na stránkách i na titulní straně Playboye? Tak nejprve jsem si myslela, že to je apríl, protože je to dubnové číslo. Pak jsem tak samozřejmě přemýšlela o tom, jestli se budou už nějakým způsobem taky konečně prezentovat ženy, kterým už je skoro 50 a nejsou úplně šlank jako já. Já jsem prostě krev a mlíko, přiznejme si to. Jaký to focení je, v jakém duchu a konceptu jste ho s Jánem zvolili? My jsme zvolili focení takové velice decentní, tak aby nebylo vidět úplně všechno, tak jako třeba si mohou dovolit mladší ročníky, ale zároveň, aby ta žena, která by třeba chtěla být svůdná pro svého muže nebo pro své okolí, tak aby se nebála třeba zvolit nějaké sexy prádélko, a, nebo aby jsme vůbec do společnosti třeba mohli nosit jenom takhle sako a podprsenku. Od rozhodnutí k focení uběhl jeden měsíc. Jak se během něj Petra na pózování pro fotografku Playboye Alžbětu Jungrovou připravovala? Samozřejmě jsem si řekla, tak super, budu prostě správně jíst, budu cvičit. A samozřejmě jsem měla takový fičák v zaměstnání, že jsem nestíhala skoro vůbec nic. Byla jsem i o víkendech v práci. A zrovna včera před focením jsem si říkala, tak jako už nebudu večeřet aspoň, jo, aby teda jako tak známe to všechny, že jo. Ale maminka mi poslala rajskou s knedlíkem a říká, pořádně se najez, protože takovou prostě, když děláš takovou pitomost jako focení pro Playboye, tak prostě se musíš najíst. A jak to bylo s případnými kosmetickými zákroky? Jejichž je Petra Řehořková velkou propagátorkou? Já prakticky jsem nepodstoupila nic, kromě toho, že jsem se nechala píchnout před 10 dny botox, aby mi do dneška jako zafungoval. Tak doufám, že mi funguje. A na závěr přání aktuální dubnové covergirl a její vzkaz ostatním ženám. I když máme třeba nějaké to kilo navíc, tak aby jsme se nebáli prostě vyjít ven a cítit se sexy, tvářit se sexy a být pro své okolí přitažlivý.